Představte si, že má někdo doma dlouho nepoužívaný nafukovací míč a do něj vleze najednou červ. A ten červ tam je hodně dlouho, třeba, já nevím, týdny, třeba 6. A ten červ má zároveň ale literární nadání a taky tam má úplně náhodou úplně malinký psací stroj. A ten červ tam je, že jo, celou tu dobu a píše a píše a píše v tom nafukovacím míči. No a najednou po čase mu z toho prostě vyjde knížka. A on si říká, jak bych tu knížku pojmenoval. A napadne ho 6 neděl v balóně. No jo, ale pak mu dojde, že ten název už mu někdo vyfoukl.